Hele, jdu za tebou. Nemáš tady kyblík s vodou nebo něco? Here, take this. You carry a fire extinguisher. No a to, že mi to nemohl dát dřív. Oh, já budu mít stříkací pistole. Já mám stříkací pistole, já mám stříkací pistole, já mám stříkací pistole. No to je bomba. No tak to je bomba. Já nemůžu mít. Já nemůžu mít toho, ale... Raptora, raptor se ke mně nehodí. Na to je bomba. Ocáské může vrtět. Tak a půjdeme dozadu, pojď. Pomalinku, tak. Půjdeme hezky pomalinku dozadu. A dopředu. A to je... OK. Je, oni letěla poty, no tak to je bomba. Bye.